zase hezky objede. Já bych začal tím, který je tady jako doma, doslova do písmena. Já si myslím, že vám ho nikomu nemusím představovat, přesto všechno ho mám na taháku, abych nezapomněl třeba titul, že je inženýr, ale každopádně je to starosta vašeho města, pan Radovan Necit. Tak, hezké dobré ráno, dopoledne, poledne. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za příjemné uvítání a rovnou bych se o to místa poděkoval také zde velmi známému známé osobnosti, a to je fakt. Ona to bude mluvit, takže panu inženýru Velebovi za to, že s touto roučou nás navštívili a že nám chtějí ukázat to, co tady hodlají propagovat. A myslím si, že je na místě, kde právě teď ho přivítáme i potleskem, zase výjmenu úplně kompletně pan inženýr Jan Veleba, prezident Agrární komory České republiky. Tak a i vám dám samozřejmě mikrofon. Tak já vás všechny zdravím, jsem hrozně rád, že jste sem v takovýhle počtu přišli. Vás, pane moderátore, opravím trošku, já jsem sem nezavítal, já tady bydlím, respektive tady, na parkoviště jsem přišel, respektive tady občas, tam je moje žena, přespávám. Bydlení plnohodnotný se tomu říct nedá. Jinak my tady tuto akci děláme po různých městech po České republice a cílem té akce je se vrátit k nějakým kořenům a propagovat mlíko, mléčné výrobky, propagovat naše zemědělství, protože nedávno jste se přesvědčili na tom dioxinovém mase, na těch zelení a tak dále, když to nebyla pravda, že přeci jenom bychom měli přemýšlet o tom, jestli by nebylo lepší se vrátit k českým potravinám. Mléko, budeš zdravej, pak mi říkali nepij mléko, nebo brzy umřeš a pořád to takhle se opakuje. Ono je to taky s vodou, nakonec vidíte, že se všichni vracíme ke kohoutkům a k normální pitné vodě a i když jsme ubili, tak bych tu balenou vodu nechal opravdu jenom tamhle přímo v té prodejně. Co se týká mléka a mléčních výrobků, tam zase naopak. Já bych našel vždycky ty výrobky, které jsou naše, které jsou domácí, protože jsme si vlastně jistí, že se tady vypěstovali. Byla to vlastně taková malá přesmička pro dámu, která tady s námi je. Zase vy určitě všichni znáte, Marie Cehová, jakožto skutečná šťastná vlastně i farmářka, tak by tady měla být s námi, aby přišla, aby se podělila o pár slov. Takže Maruško, pojďte za mnou. Maruška Cehová je z rodinné firmy Caha, to jsem asi vlastně neřekl. Než vám dám mikrofon, protože my si spolu uděláme takový malý rozhovorek, na vás mám totiž na rozdíl od pánů otázky. Mít rodinnou farmu je úžasný pocit, to je jedna věc, je to strašná řehole. Myslím si, že na druhé straně ale opravdu děláte dobré věci a já bych se dotkl ten nejposlednější, nebo jedné z posledních, a to jsou vlastně mléčné automaty. Mě by zajímalo, jestli nelitujete toho, že mléčné automaty vlastně nakonec jsou, že existují a že si lidé mohou dát čerstvé mléko přímo z automatu. Ne, nelituji, opravdu nelituji. Aby ten automat hodně lidí navštívilo a nebáli se toho, protože opravdu to mléko, co vlastně my tam každý ráno dáváme čerstvé, tak je kvalitní, nemusí se toho nikdo bát. Pojďme na praxi, protože spousta lidí, byť třeba slyšela o automatu, tak ho ještě vůbec nenavštívila. Pár takových nějakých nej. Každý den tam přijde čisté, čerstvé mléko, to znamená, automat se musí vždycky vyčistit, musí se vlastně připravit pro tu novou čerstvé. Ano, mléko je každý den čerstvé. To, co se nespotřebuje, vlastně já tam ráno přijedu. Mléko, které tam zbylo, tak odvezu domů ke krmným účelům protilávka a dávám čerstvé mléko, které vlastně vezu do takových igelitových jakoby sáčků. Sáčky jsou to igelitový, 20 litrů se tam vydá. Dovezu je tam. Jelikož to máme kousíček, tak nějaká, že by tam nějak teplota prostě klesala, že by se to ohřívalo, než to přivezu, to vůbec nepřipadá v úvahu, protože jsou proto určené termoboxy, do kterých se to vloží doma, dovezuje tam, hned to předávám do lednice, takže nějaká tepelná, že by tam byla nějaké tepelné výkyvy, vůbec nehrozí. Tak, zeptám se teď na úplně jinou věc, která tady s těmi automaty nesouvisí, ale souvisí opravdu s mléčnými výrobky, vůbec farmou jako takovou. Marie, člověk je zvyklý dneska nakupovat opravdu v hypermarketech, je to pohodlný,
samozřejmě tam nakoupíte úplně všechno, to, co jde, naskládáte do lednice, do mrazáku, případně pečivo se dá taky namrazit, a nebo je takový, že si ho potom doma rozpečete a podobně. Zkrátka jsou to vymoženosti moderní doby, ale proč naše babičky vlastně fungovaly úplně jinak a proč my to vlastně teďka vracíme, potažmo všechno do těch starých kolejí? No, myslím si, že fungovali úplně jinak, protože dnešní lidé jsou trochu spohodlnělí a je líno denně přijít k tomu automatu nebo přes den a natočit si vlastně ten litr nebo dva litry mléka, kolik každý vypije. Je jednodušší přijít do těch hypermarketů a nakoupit vlastně celé balíky, které vlastně vám vydrží. Nikdo si asi nepodívá, jaká je tam pořádně záruční doba a vůbec, co to mléko obsahuje. Myslím si, že kvalitní mléko, které máte od nás, jako přímo od výrobců, ať už prodej ze dvora nebo z automatu, je 4% tuku, bílkovina 3,25, to je tak průměr, a myslím, že je to opravdu úplně jiná kvalita a je to úplně jiné pitíno z těch krabic. Vy to říkáte pořád tak hezky, tak aby fungovalo. Já vám všem chci strašně poděkovat za to, že jste přišli, ujeli se zase slova na úvod. Nicméně vás teď poprosím, abyste zůstali a přivítám ještě dva hosty, kteří sice hovořit nebudou, ale jsou tady, protože za agrární komoru přijeli, a tu z Havlíčkova Brodu Eliška Dočkalová, která je tu s námi, taková sympatická dáma tamhle vzadu, a hned vedle ní Václav Špaček, který je za agrární komoru ve Žďáru na Sázavě. Tak se vsadím, že budete chtít pít, no jako všichni. Tak, ale to už bude pozdě. Tak je tu nějaký... Tak já jsem si myslel, že vy půjdete. A vy máte navíc možnost, protože tady máte sebou dítko. Klidně můžete pít oba dva, uděláme takový jako výjimečný. No tak klidně pojďte, klidně pojďte. Klidně pojďte. To je celá rodina, bychom to takhle udělali, jo. Ale jinak teda uspěláku se to týká, takže budou pít opravdu jenom sami. Je tady ještě někdo nějaký šikovný statečný, zatím nemáme muže, teda musím říct. Je tady nějaký muž, který si troufne. No, Hanzo, na vás je to trošku jinak, protože vy ho stejně budete pít. To je taková vychytávka, tak zvládnete to. První mamina, co tím máte, že přiberete, jo? Hezký, tak druhý. No a jak jste na tom vy, pane prezidente? Jaký mlíko? Plnotuční nebo polotuční? Na plno, takže plnotuční, bez vás. Roky jedno plnotuční, nesmíme to poplést. Tak, já s dovolením teda budu předávat tupláky. Tak. Máte to daleko po tom domu? Dobrý. Tak já se právě jenom z jednoho takového jednoduchého důvodu. Pane starosto, na vás se nechci ani dívat, nechci se ani ptát, že vy máte před sebou asi spoustu jednání dneska. Ale přece jenom. On? Tak. A zase je to litr mlíka jen tak, jako... Tak, hezký. Vy ostatní můžete podporovat, ne? Že jim budete závidět, jako že vypadá celý litr. Tak. Pane starosto, teda chválím vás, že jste vypil víc jak půl litru. Už nebudu říct. Ne, jasně, já vím, protože třeba jednání města, kdyby bylo dneska, není. Diskuze na gymnáziu. Diskuze na gymnáziu, aha. Myslím si, že bych tam měl vysát na gymnázium posly, aby vás tam drželi hodně dlouho. Tak pozor. Ne, tak musím zase. My vám tam uděláme takový jako trošku rezervační místo. Tak dětská, ale jste výborný, ta mamka ta je statečná úplně. To bezvadný. Tak Radova, neklidně to budete povědět za sebe, nemusíte to držet. Já bych zatleskal všem, protože teďka už je to jasný, že to všichni porazí. Jestli nemůžete, tady mamina taky, jestli nemůžete, nemusíte to pít. Dárky dostáváte všichni, já jsem vás k tomu tak trošku donutil. Samozřejmě my tady máme od našich hostesek dárky, jsou to trička, jsou tam propisky, jsou tam takový ty žetonky, do pokladem to všechno. Prosím pěkně, dejte klidně všem našim hostům, protože si to zaslouží opravdu úplně všichni. Pro děti nějaký legrační věci. Já bych ještě jednou trošku zatleskal, protože to bylo dobrý, to bylo úplně dájo. A vy taky nepřijde zkrátka, protože za chvíli budete moci ochutnávat takovou nějakou dobroty, jestli já mám tuto informaci, tak možná sem přijdou nějaký další dobroty. Takže stavili jsme určitě bojový úkol, a mě by to jenom zajímalo. A já se zeptám tady našich maminek,
Fakt, to je poctivě. A každý den, nebo pak nějak průměrně někdy dvakrát týdně sebe? Dvakrát týdně, nebo tak. Jinak dávám přednost pro děti kolem. Jasně, a teď mi jenom řekněte, poznáte opravdu velký rozdíl mezi tím typovaným bodovým výkonem, o kterém jsme mluvili, a tím jsou automaty? Řeknete mi, víte, ale zvládli, kolik stěhnete na tom výkonu z automatu, kolik platíte? Tak to je pořád ale super cena, si myslím, za český výkon. Děkuji vám strašně moc. Tak naše dámy tady teďka rozbalují další věci, které budou sloužit jako ochutnávka. Já ještě dodám, že budou ještě síry, prosím vás. Netýká se to jenom mléka, ale dostanete sem i síry. Takže všechno na ochutnávku, tak se klidně pojďte. Bojte se.